Roman Jibavý ve velké tenisové bitvě porazil Zdeňka Koláře. Romane, gratuluji k vítězství. Jak hodnotíte toto utkání? No, z začátku jsem byl trošku stuhlej a Zdeňa mě jasně přehrával. Trošku jsem to možná podcenil přípravu, ale pak jsem se rozhejbal a od druhého setu jsem to byl super zápas obou stran výměny a vygradovalo to vlastně ve třetím setu. Ve třetím setu jsem měl teda break, ale Zdeňa mě super breaknul zpátky, že jsem neudělal moc jako chybu, prostě dobře zahrál a vygradoval to vlastně tiebreakem, kde jsem zahrál vlastně všech 7 míčů výborně. Myslíte, že mohla rozhodnout třeba i psychická připravenost, protože jste rozhodně působil klidnějším dojmem? Určitě no, tak Zdeňa byl myslím trošku pod tlakem, že přece jenom hraje za Prostějov, že jo. Jsou tam jiní hráči, myslím, že to my už tady prostě jsme, že si to tady užíváme a vlastně já jsem nebyl vůbec nerozhodný, spíš tady super fandili, takže jsem byl vyhecovaný a užil jsem si ten zápas a bylo to super. No. Cítil jste tu podporu, řekněme fanoušku nebo spíše spoluhráčů z týmu samozřejmě? Jo, tak cítil samozřejmě, potom ke konci už křičeli po každém míčku a prostě, jak jsem říkal už včera, ty týmové soutěže mám rád a tady to přesně kvůli tomuhle se ty týmové soutěže hrajou a užil jsem si ten zápas a bylo to super. Bude s vámi teď zde někoho mluvit? Jo, určitě, jsme v kamarádi, takhle to prostě v tom tenise je, že proti sobě hrajou, myslím si, že teď se za chvíli se uvidíme někde, že to bude úplně v pohodě. Vy jste získal pro Liberec v této zápasové sérii druhý bod, jste teď už jistý, že jste úspěšnější, než byl tady Přerov. Jak si toho ceníte? Tak určitě, s Prostějovem se myslím si málo, jaký tým dostane do 4 her. To se nám povedlo, že vlastně porazil Martina Kryžana, což je taky super výsledek. Takže jsme rádi a zkusíme jim to znepříjemnit co nejvíc. No. Romane, děkuji za rozhovor, ať se vám daří. Díky.